Pěkný den, milí diváci, já vás vítám u 51. dílu Mobilecastu. Tentokrát opět vysíláme v živě v audioformě. Moje jméno je Honza Pospíšil. Já jsem Vojta Dalekorej. Zdravíme vás, omlouváme se za malé zpoždění. Každopádně já ještě jednou se vrátím rychle k tomu živému přenosu. Opět vysíláme tady pouze v audioformě, protože není tak jednoduché vysílat i s obrazem, jak se může na první pohled zdát. Každopádně už teď vám můžu slíbit, že tak na 90% příští díl už budeme vysílat i s videem. Určitě to budeme vysílat v pátek někdy trochu později, abyste se na vás samozřejmě mohlo koukat víc lidí, protože teďka dopoledne v pátek, kdy my to natáčíme, někdy 10 hodin, na nás asi moc lidí koukat nebude. Každopádně i dneska chceme zkusit jednu novinku, zařadit vaše přímé živé dotazy do našeho vysílání, takže pokud budete mít nějaký názor, kterým byste chtěli přispět do naší diskuze, tak vám potom ještě dáme prostor. Každopádně, o čem vůbec dnešní Mobilecast bude, vy jistě víte, že v tomto týdnu se odehrával CES. Nejdůležitější akce začátku roku. Jasně, to vždycky vlastně určí takový směr, kam se ten týden, ten rok bude vyvíjet. Otvírák každé sezóny. My jsme tam zase vyslali Martina, ten se tam chtěl užívat. Vždycky rád takhle cestuje, takže ten tam pro vás ulovil spoustu dojmů, spoustu videí, spoustu fotografií. On je teďka zrovna na cestě v letadle, někam bude zase nad Atlantikem, tak jako v době vysílání předchozího Mobilecastu. Mm-hmm. Takže se s námi nemůže spojit, ačkoliv jsme se to snažili tak vymyslet. Každopádně on pro vás natočil taky svůj vlastní video pohled na místě, kde právě shrnuje svoje dojmy a takové ty největší trendy, které se na cestu staly. Každopádně i my dnes se dnes podle mému tématu budeme věnovat a budeme to spíš hodnotit z takového toho vzdálenějšího pohledu. Z toho, co jsme si z toho mohli odnést, my z toho, co nás prostředkoval Martin a případně. Já zase na druhou stranu musím říct, že ono často paradoxně si jako lidi myslí, že ty jsi na tom veletrhu a máš jako největší přehled, co tam všechno děje. Ale ono, jak tam běháš, máš spoustu práce, tak většinou ty lidi, kteří tady sedí jako v klidu v tom teple u toho počítače, tak mají mnohem větší přehled, co se děje. Samozřejmě Martin bude mít ty přímé konkrétní dojmy těch zařízení. Ale prostě u každého zařízení zastaví na chviličku, rychle shrne a potom mu to z té hlavy se vykouří, protože se musí věnovat něčemu jinému. Nevím, jestli ho sledujete třeba na Twitteru, náš blog Mobilenetové, nebo i Martinův Twitter, tak tam psal, kolik toho nachodil za jeden jediný den na CESu. To jsem si to nevšiml, kolik nachodil. To je strašný numera, nějaký kilometry prostě. No to, tam, tak tam seš víceméně na nohou celý den. No, no takže... a furt tam běhal někam, takže jako jasně, že z té dálky si ten přehled uděláte trošku větší, ale Martin vám dá ty živý dojmy ještě v tom svém vstupu. To by mělo vyjít možná dneska, zítra, uvidíme, kdy to vyjde. Každopádně to video taky natočil ještě Vegas, takže se určitě můžete těšit. Dnešní Mobilecast, ale ještě v rychlosti začneme trochu jinými tématy. My jsme se minule bavili mimochodem také o WhatsAppu, který tehdy jsme se měl bavili nejúspěšnější o tom, týden, jaký si dokážete vůbec představit. No, minulý týden jsme v pátek říkali, že WhatsApp má aktuálně 600 milionů aktivních uživatelů. A teďka zpráva? V tomhletom týdnu vyšla zpráva, že už jich má 700 dokonce. Takže si to představte, že budete mít službu, která si za jeden týden najde 100 milionů nových uživatelů. To je úplně super. A někdo nám volá. Co to je? Samozřejmě lidem, kteří se k nám snaží připojit, dáme prostor později. Když tak si vypněte mikrofony, pokud se k nám připojete. Každopádně jasně, neznamená to, že by se za týden tady připojilo 100 milionů uživatelů do WhatsAppu, ale prostě WhatsApp vydal novou statistiku, ale každopádně vidět, protože ani ta statistika 600 milionů uživatelů nebyla moc stará, nebyla samozřejmě právě, z minulého pátku, ale nebyla moc stará, takže vidět, že tady ten nárůst je opravdu obrovský a pravděpodobně to opravdu směřuje k tomu odhadu, který jsem zmiňoval minulý týden, že možná WhatsApp přeroste Facebook samotný. Jako vypadá to, že to má nějaký ten dominový efekt, čím víc uživatelů tam je, tak tím víc to ještě nabírá potom postupně a je možný, že ten zpátečko bude ještě rychlejší. Takže taková malá bleskovka, další bleskovka, která se týká zase tvé oblíbené oblasti. Aha, ta se týká amerických operátorů, teda to není moje oblíbená oblast, ale je to BlackBerry. Pro amerického operátora AT&T, tak BlackBerry představilo úplně předělanou, nebo ne úplně předělanou, ale změněnou verzi BlackBerry Passport. BlackBerry Passport je velký, je hranatej a pro operátora AT&T tak BlackBerry připravilo verzi, která má kulatější rohy a když to vezme jakoby kolem dokola, tak ten telefon je takovej elegantnější. Zásadě, jo. Jo, ten hranatý Passport, to je prostě takový ten nástroj, jo, že opravdu to vidíš a to je prostě nástroj. Mně zase přijde, jako, že kulatém... když to vyndám z toho krytu, tak mně to fakt přijde tohle takový elegantní, ale samozřejmě to elegant, jako to kulatý, určitě to není škaredý, to vycvakně, no, ale možná se to bude asi taky líp držet v ruce, ne? Ale ono zase je to prostě velký zařízení. Každopádně zase zajímavá věc, prostě AT&T si nechalo předělat telefon. No, nechalo si předělat telefon a já si myslím, že mnohem důležitější je takový ten podtext tomhletom. A to je to, že AT&T, nebo respektive BlackBerry by nikdy neudělalo jinou verzi Passportu, kdyby to nemělo pořádně pojištěný něčím. To znamená, že AT&T do toho muselo vložit nějakou svoji záruku, že těch zařízení prodá tolik a tolik, nebo že do toho dá tolik a tolik peněz. A to znamená, že AT&T tomu Passportu věří. Je to strašně důležitá zpráva.
zpráva pro BlackBerry, co se týče amerického trhu, kde například u T-Mobile amerického, tak se s nimi docela dost rozhašteřili, až je T-Mobile úplně vyškrtl z nabídky, takže T-Mobile americký třeba vůbec neměl BlackBerry v nabídce, nevím, jak je to teď, ale určitě ho neměl. A je vidět, že to AT&T teď zjistilo, že asi o ten Passport je zájem, nechali si vyrobit exkluzivní verzi. Ta důvěra tam zkrátka v tuhle tu chvíli je, no. To si myslím, že je hodně důležitá zpráva i pro to BlackBerry, že opravdu i v té Americe, kde vlastně mu pšenka už teďkom poslední roky vůbec nekvetla, tak najednou mu zase začínají trošku víc věřit. Zajímavý, a máš náhodou přehled o tom, jestli třeba BlackBerry dělá Passport i pro Verizon, který má jiný sítě trochu? Protože vím, že jako Verizon si často nechává upravovat telefony, tak... To je pravda, ale ohledně Passportu, tak si myslím, že Verizon ho nemá, jo, ale třeba Z30 měl, jo, Verizon, a ten měl dokonce měl Z30 s bezdrátovým nabíjením, což byl docela nesmysl, jo, jediná verze Z30 pro Verizon, tak normálně nabíjela přes QI. Tady je prostě vidět, že ty velký operátoři, hlavně v Americe, mají prostě sílu v tom, že si dokážou vyjednat tady ty různý speciální modely. Ale vlastně tady to jsou dva největší, že jo, AT&T a Verizon. V Americe, jo. Tak jo, to bylo takové rychlé bleskové shrnutí věcí, které se staly v minulém týdnu, ale netýkaly se úplně přímo CESu. Já bych to vzal možná tak trochu postupně, jak se ty věci představovaly, jak jsme vydávali, takže začneme u možná ne tak velké zprávy, každopádně si myslím, že i tak je zajímavá. Acer totiž představil mimo jiné nový Acer, první Chromebook s 15-palcovým displejem, což samozřejmě každý může mít různý názor na Chromebook, každopádně je to první takhle velký notebook s tímto operačním systémem. Mm. Je to vlastně první Chromebook a jeden z prvních notebooků vůbec oznámených, který se dostane brzo na trh, který má novou architekturu nebo novou řadu procesorů od Intelu Broadwell, konkrétně tam bude i3 a nebo případně ještě nějaký méně výkonný Celeron. Takže i z tohohle titulu ten notebook by se měl dočkat 8 až 10 hodinové výdrže, což je přece jenom na 15-palcový notebook, který stojí po 10 000 v té nejvyšší výbavě, docela slušná výdrž. Samozřejmě Ta výdrž je tomu určitě slušná. Hmm. Takže to může určitě ten chipset, že jo, do velké míry samozřejmě, ale zase tam je taky ten velký displej. To je zajímavé, že tam tento to je tam právě to se týká Full HD displeje, samozřejmě potom se ještě bude prodávat levnější varianta jenom s HD displejem, což už jako na 15 mi přijde hodně málo, ale jako pokud někdo chce dát 6 000 za notebook, tak jako proč hodně ne? Málo, jako já nevím, já třeba 15-palcový notebook mám ho doma a ten má rozlišení 1600 na něco, to nemá ani HDčko prostě. A v životě mi nepřišlo, že to má. No se na to dá zvyknout všechno, že jo, tak my jsme taky všichni používali ještě před pár lety ještě nižší rozlišení a dokázali jsme to přežít, no, jenom prostě když už se dneska zmlsáš třeba nějakým Full HD na 13 palcích, jako mám tady já, tak už se jako... Ale problém je potom v tom, když to nepodporuje ten operační systém, třeba 4K rozlišení. Jo, to mi přijde, že zatím tady současný třeba verze Windowsu s tímhle mají problémy, já trochu se děsím toho, když právě vidíš ty notebooky, které se všechny představujou. A to se tam, co stane, když někdo třeba představí tablet se 4K displejem a měli by na tom být normální Windowsy, to potom ty ikonky nebudou ani vidět. No to se právě běžně děje, jakoby asi není úplně moc notebooku ještě se 4K, ale celkem běžně se představují 3K nebo Quad HD displeje a opravdu tam to může být zajímavé. Samozřejmě to moderní UI, metro prostředí s tím má problém, ale spousta starších aplikací na Windows prostě na to není připravená. No, přesně tak, protože jsem nepočítal. Každopádně tolik v rychlosti Chromebook, určitě zajímavý notebook zase. Ty v tom vidíš nějaký? Ty jsi takový fanda Google a vidíš v tom Chromebooku jako nějaký potenciál, nějaký jako fakt zajímavý potenciál. My jsme to rozebírali už dávno, jako třeba pro mě to nemá použití. Martin ho testoval a říkal, a taky, co jsem pochopil z jeho dojmu, že jako moc mu to nedává smysl zatím. Jo, tak on vždycky k tomu má takový skeptický pohled. Tak on nespíš na ty Windowsy, to je jasný. Přesně tak. Ale... Mně to rozhodně dává smysl, jakoby, co bych si já teďka dokázal to použít, prostě koupím ho rodičům. Dáš jim prostě zařízení, oni stejně, naprostá většina z nich nepotřebuje nic jiného než internet, nějaký office, který ti tam fungují, upravíš si tam fotky, nahraješ si fotky, koukneš se na video. A nemusíš si starat o to, že tam musíš každý 2 měsíce jezdit a opravovat jim to, odinstalovávat jim viry, dělat nějaký aktualizace. To je zatím. A tak jakoby ve své povahy se asi na Chrome OS jen tak něco nedostane, ale samozřejmě nic není nepůstřil, asi, to určitě ne. Asi něco časem objeví se, myslím. Ale samozřejmě dokud to nebude nějaká majorita, tak na to ani nikdo nebude cílit, samozřejmě. Jako jo, proto je ty uživatelé základní. Ale tam jde hlavně o to, že ty tam ani, i kdyby chtěl, tak tam jako moc plevelu nemůžeš nainstalovat, jo. Ty tam nemůžeš nic nainstalovat. To je samozřejmě taky pravda, jo, ale je to prostě... To máš jaká ty doplňky, že jo, do Chrome vlastně, co jsou. Ale já jsem třeba teďkon zaznamenal takový zajímavý jakoby názor od kamaráda na Twitteru, teďkon testoval taky ten Chromebook a shrnul to prostě tím, že na to, jak je ten systém prostě jednoduchý, tak je třeba strašně pomalej. No, to je samozřejmě taky současný problém, že ono spoustu notebooků, na kterých se teďka prodává, jsou prostě pomalý. Jsou to low-endy. Tak schválně se tady to bude něco zajímavějšího. Já si myslím, že už prostě tady i ten Celeron, i ta i3 nová, si myslím, že to bude dostatečný, protože my jsme testovali ty poslední modely, co jsme teďka měli v redakci, který běželi třeba na té K1 od Tegry, což je ARMko.
A myslím si, že to je stejně pořád, tam má nějaký výkonový deficit. Taky ARM, ne, ne, to je normální X86. No, jo. Jo, takže myslím si, že už ty poslednější modely jsou na tom celkem jako přijatelně s rychlostí. A hlavně, že to bude, má někam vyvíjet. Já třeba ten Chromebook dokážu představit jako ideální noťas prostě pro pracovníka nějakýho. Jo, který prostě potřebuje přistupovat jenom ke vzdálené ploše eventuálně, aby tam něco spravoval, internetový prohlížeč s nějakým rozhraním firemním, kde bude zadávat, nevím, prodaný smlouvy pojišťoven. Přesně tak, jako pro konkrétní specifické firmy to taky může mít velký smysl, protože ušetříš na podpoře. Náklady tam jsou úplně zlomkový oproti normálním notebookům, že jo. Když koupíte prostě shitový notebook s Windowsama, tak prostě nefunguje, jo, je to tak, jo. Koupíte levný notebook s Chrome OS a samozřejmě je to omezený, ale ty věci, které potřebuje, tak vám tam pojedu. Jasně. Musíš prostě vědět, co od toho chceš, a pokud se ti jako do toho Chromebook trefí, tak myslím, že to je dobrá volba. Pojďme se posunout dál. Já už jsem zmiňoval o tom, že my jsme v tom jednom Chromebooku od Aceru měli Nvidia Tegru K1, což je ten jeden z jejich nejnovějších chipsetů. A právě teďka Nvidia na CESu představila, ono to vlastně není úplně nástupce, ale to novější verze jejich chipsetu Tegra X1. Která, ale podle mě, Martin to ve článku trochu prezentoval, že by to mělo být zaměřené třeba i na mobily, ale mně se to úplně nezdá, protože to bude opravdu hodně výkonný chipset a bude mít hlavně příkon až 10 W. Což samozřejmě, vzhledem k tomu, nevím jaký výkon přesně tam teďka z hlavy udával, to nevím, což je jako, ta efektivita je určitě skvělá, ale prostě 10 W je opravdu hrozně moc na telefon, i na většinu tabletů, jo, protože dnešní chipsety běžně mají 1-2 W příkon, takže tohle je opravdu velký skok, ale jak už jsme se mohli přesvědčit, pro Nvidia bude opravdu velké téma, velké užití tohoto chipsetu například v autech, takže jako jedno obrovské velké téma CESu, ke kterému se ještě dostaneme, to automobilky, jo, systémy do aut, multimediální, takže tohle určitě bude velké zacílení tady toho nového chipsetu. Možná se dočkáme zase nějaké konzole další hrací, nějaké nástupce Tegra Shieldu nebo něco podobného. A co by to bylo za konzole s příkonem 10 W? Možná jako, že bys byl pořád někde na elektrický sítě. No. A nebo by to mohlo být přímo jako už stolní konzole. Jo, já nevím, roku nebo něco takového má, taky teďkon taky tam představuje něco podobného na Android, už to běží a je to víceméně jako herní konzole k televizi. Že? Jo, tak jako by teďka hodně firm na to sází, jakoby udělat herní konzole vlastně z Androidových zařízení. Která bude levná. Ty hry na to jsou, dejme tomu. Část z nich má i podporu pro ty gamepady. Jakoby asi to není úplně ideální herní platforma, ale je to, pokud asi jakoby většina firm nemá na to, aby si vyvinula vlastní konkurenční platformu pro Nintendo, Sony a Microsoft. Na to, že jsou prachy, a v tom už není ani prostor možná. Takže asi Android je taková jediná další možnost. Teď Nintendo jak se plácá, že jo, chudák. Ale ono se úplně neplácá, no. Ale snaží se jako pořád něco novýho vymýšlet a nevím, co to nějak moc neuchytilo. No. Tady možná ještě u té Nvidia zmíním takovou malou drobnost. Nvidia začala před nějakou dobou už vyvíjet novou platformu těch samotných procesorů, těch výpočetních jader s názvem Denver. Ale tam bohužel, co jsem se dozvěděl, narazila na takové malé technické problémy, protože ona plánovala, že to uvede na nějaké, nevím, jestli 14 nebo 18 nanometrové technologii výrobní, při které počítala, že to bude mít dostatečně, bude to dostatečně úsporné, výkonné, jakoby efektivní a tak dále. Bohužel ta továrna, která jim to měla vyrábět, tak to nedokázala vyrobit. Takže oni právě plánovali, že už tady v té X1, možná i v dřívějších chipsetech, právě tady ta architektura Denver bude, ale protože bohužel nedokázali přijít na tuhle efektivnější výrobní technologii, tak ještě tam právě používají, stejně tak jako v K1, i tady v té X1 mají úplně běžná ARM jádra nějakých těch A58, 52, nebo jak jsou ty přesné názvy. Takže to je taková malá drobnost a je vidět, že i takový jídle velikán jako Nvidia prostě může mít technické problémy a trošičku si potom musí přehodnocovat své technické plány do budoucna. No. Je zajímavý, jak se Nvidia krásně přesunula jakoby z toho trhu, kde byla jenom na těch grafických kartách a podobně. A myslím, tak najednou je strašně velký hráč, tak v tom mobilním biznesu. Ale myslím, že to udělala velice dobře, protože šla na to správně. Asi ten prostě PC trh je to zaměřené hlavně na hry, část možná bude nějaká ta profesionální pro nějaké videostřihače a tak. No, asi už nějak výrazně růst nebude a prostě mobilní trh má velký potenciál. Takže to Nvidia velice správně odhadla a tady se možná ještě v rychlosti vrátím k AMDčku, které kdysi také mělo mobilní divizi a mělo velice dobré grafické karty, které potom od nich koupilo tedy nepřímo Qualcomm, který dneska má své Adrena, což je přesmyčka vlastně Radeonu tak trochu. Takže jakoby tehdy si myslím, že AMDčko trochu prohloupilo, když po ATI, které koupilo, zdědilo vlastně tady tu nadějnou divizi mobilních grafických akcelerátorů. Tak se dneska trošku drbou na hlavě. No.
se toho zbavili právě do Qualcommu, no. Ale zase AMDčko, dále by jim to nějak licencovali, jo, tady to, protože AMDčko zase nedělá žádný mobilní procesory. Tak jako by stejně... Intel už se do toho pustil, že s Atomem, dejme tomu Nvidia, tak ta šla z těch grafických kartách. Tady myslím jako vyloženě fakt jako grafický akcelerátor, jo, že a to no, takhle, no. Takhle máš třeba ti funguje PAR VR procesory od Imagination, nebo jak se jmenuje ta firma, a taky to používá spoustu firm, používá to Samsung. Mám pocit, že Apple už možná ne, používá to, že jo, všechny MediaTeky a tak dále. No, no. Takže jakoby touhle cestou AMDčko klidně mohlo jít, mohlo se klidně spřáhnout s Qualcommem. No každopádně takovýhle krok před, už je to docela dávno, takže tehdy asi to úplně neodhadli. Pojďme se ale posunout dál. My jsme se minulý týden bavili také o tom, že hodně od CESu na CESu čekáme různé novinky ve wearables. Ty si myslím, že taky dodával to, že to se těšíš nejenom na hodinky, ale také na různé další zařízení okolo. Jako pár jsem jich tam zahlít, ale čekal jsem, že to bude trošku jako pestřejší ta nabídka. Já jsem taky čekal hlavně, že se dočkáme právě víc těch hodinek, jo? Že třeba ty velké firmy se přidají a udělají nějaké nové verze těch svých hodinek, které už teďka mají. Ale se jako na druhou stranu, kdo by to z nich udělal? No? Je pravda, že to není tak dlouho, no, co to na trhu chviličku teď, že jo, se 360, i když je představil už to docela dlouho, že jo. Samsung ten má taky chviličku teď, je to pár týdnů, pár měsíců, co představil ty svoje nové hodinky a tak. Takže asi na to ještě není čas teď na tom CESu. Jo, možná to udělají na nějaký vlastní konferenci zase, jako to mají ve zvyku nebo tak. Bylo jich tam zkrátka míň, no, taky jsem čekal, že tam toho bude trošku víc. No. No každopádně se i tak něco událo tady v... Zase nám tam někdo mluví. V oblasti chytrých hodinek. Mě hodně zaujaly například hodinky od Whitnings Activity Pop. Ty jsou krásné. Což jsou vlastně levnější hodinky těch klasických Activity, které jsme znali už předtím. Ty hodinky si víceméně, ačkoliv jasně, nevypadají tak nádherně, nejsou vyrobené ve Švýcarsku, ale vypadají stále velice možná elegantně. Jsou fakt hezký. Možná jenom v rychlosti zmíním, pokud nevíte, o co jde, tak jsou to prostě klasické analogové hodinky. Mají klasické které... ručičky, mají tam něco jako chronograf. Nemají žádný displej, mají tam víceméně jednu jedinou chytrou funkci, že tam je jediná ručička navíc, která ti ukazuje vlastně progres nějakého fyzické aktivity za den. To je ono, ve skutečnosti to nejsou úplně chytrý hodinky. Nejsou to chytrý hodinky, jsou to chytřejší normální hodinky. Normální, tak prostě jednou, že máš analogové hodinky, které se ti přes Bluetooth spojí v současné chvíli pouze s iPhonem. A myslím, že kromě toho ukázání nějakého toho progresu, tam máš ještě notifikace. Což je bohužel jedna věc, která pravděpodobně nemáme to 100% potvrzené, ale pravděpodobně bude bohužel chybět tady těm levnější hodinkám pop, což je trochu škoda. Jakým způsobem by to bylo udělané? Jenom vibracema? Vibracema to udělané, jo. Což jakoby i to samé máš... Tam by třeba ikonka, že jo, nějaká, že těch ikonek aspoň základní. Ale to je takový, jako, že stejně by ses musel podívat na ty hodinky. Tady u těch hodinek je právě ta jakoby to kouzlo v tom, je, že... Tak máš třeba vyplý zvonění, že jo, a zavibrou ti hodinky a koukneš, jo, máš tam telefon, že ti někdo volá, že to není zpráva, ale že ti někdo volá. Že jasně, no, ale to si myslím, že už by zase trochu porušilo vlastně jakoby ten princip těch aktivity hodinek. To, no. A díky tomu vydrží třeba 8 měsíců, což je pro jakékoliv jiné chytré hodinky jako úplně nereálné, že jo? Pro chytré hodinky to je nereálné, no. Ale my pořád narazíme na to, že ty aktivity nejsou chytrý hodinky. Nejsou, no. Ale právě. Jako mě se to v tomhle hrozně zaujalo, že vlastně našli takovou zajímavou jakoby hranici na to vzít jakoby v klasické pěkně vypadající hodinky, které vydrží prostě téměř rok. A mají zároveň nějaké chytřejší funkce, které mi přijdou, že dávají smysl. To jo. Pak samozřejmě, jasně, není to pro všechny uživatele, klasické chytré hodinky dělají mnohem víc. Ale rozhodně mě to zaujalo. A co je samozřejmě velký důvod, proč se o těch tady pop variantě bavíme, je to, že by měly stát kolem $150, což je oproti $450 těch předchozích hodinek docela výrazný rozdíl. Takže si myslím, že to budou hodně dostupnější hodinky a se doufám, že se dostanou třeba na evropský nebo český trh. Co se týče té dostupnosti, tak tím se rovnou dostáváme k dalším hodinkám, které byly opravdu velice zajímavý a které okolo sebe, co jsem tak sledoval, vyvolali asi možná jeden z největších humbuků vůbec za celý CES. Takže opravdu jsem nevšiml jsem si nic, co bylo tak často někde zmiňovaný, jakože super, hezký, tady to. Jo, všude bylo zajímavý u nějakých věcí, tady to, ale u těch hodinek Alcatel One Touch Watch konkrétně, nových od Alcatelu, tak tam se o nich mluvilo v samých superlativech. Jsou to hodinky, které jsou taky levné, v první řadě jsou levné. Ta cena u těch hodinek začíná na nějakých 100 eurech, to bude v České republice oficiálně za 100 euro a to si myslím, že je úplně super. A celkově si myslím, že tady ten trend snižování ceny u těch wearables, ať už je to ten Activity Pod, nebo ty One Touch Watch, tak to konečně pomůže trošku rozšířit. Určitě, jako běžný člověk se nekoupí hodinky za 6-8 tisíc, který mu vydrží jeden den. Hlavně, když už budete chtít takovýhle peníze vrazit do hodiny, tak si koupíte kvalitní hodinky. Člověk, který ty prachy na ty hodinky má, taky má jako na reprezentaci. No, a tady to si koupí akorát nějaký geek.
Každopádně ty jsi říkal, že se ti to zaujalo, spoustu lidí o tom mluvilo, jakože to je velké překvapení. A tebe to zklamalo. Mě naopak jako to trochu zklamalo, ono z těch prvních renderů to vypadalo fakt jako pěkně, jsem říkal, jako wow, ty Alcatel udělal hodinky s kulatým displejem. To vypadalo fantasticky, hlavně oni to na těch renderech úplně schovali, ty nedostatky, které tam jsou. Právě jakoby to, co mě na tom nejvíc zklamalo, že nechali tam opravdu je obrovský rámeček kolem toho displeje. A ono vlastně ani není pořád kulatý, ačkoliv tam máš, nevím, půl centimetrový okraj, tak stále ten displej není 100% kulatý, něco jako u těch Motorola. Ale tady prostě jasně udělali ten kompromis pro to, aby nemuseli mít tlusté rámečky, tak prostě ty potřebují elektroniku a ten senzor toho jasu schovali. Já jsem si chvíli taky myslel, že ten, že ta luneta vlastně okolo, takže to je součást toho displeje, a ono není. Bohužel není, no, takže to vypadá takhle prostě, když se na to podíváš v reálu, tak tam prostě vidíš, že to má takový tlustý plastový okraj, který se ti leskne. Mě to prostě, na mě to jakoby z těch fotek nepůsobilo hezky, no, že to mě jakoby zklamalo. Na druhou stranu hodinky za 3000, kulaté, proč ne, jakoby má to... Pro mě to má, nebo takhle, každý si v tom samozřejmě najde to svoje, jo, to by to třeba zklamalo tady v tom smyslu, mě ty OneTouch zaujaly hrozně v tom smyslu, že to je jako že to sleduje tu tvoji aktivitu a že to má i ten měřič tepu, i ten krokoměr, i ten akcelerometr, prostě tady ty věci a zároveň to za dobrý peníze a spojí se ti to s Androidem i s iPhonem a můžeš to používat opravdu i třeba na sledování spánku, jo, a takovýhle věci, protože u těch drahých hodinek, ty ti za první ti nevydrží pořádně nabitý, v noci je musíš mít na nabíječce, nemůžeš je mít na ruce, takže spánek tě sledovat nemůžou. Ale jo, ono se to dá i u těch Motorol, který má jako vlastně z nich nejhorší výdrž, no, ale musíš se jakoby naučit, ono se ti ty hodinky paradoxně, to před spaním nabít, paradoxně nabijou hodně rychle, takže ty si prostě víš, že OK, za hoďko půjdu spát, dáš si na půl hodiny nabít a jsi v pohodě. Mně osobně se zkrátka tady ty OneTouch Watch opravdu líbí a strašně se těším, až ho uvidíme. Velká výhoda samozřejmě údajně až pětidenní výdrž, to je taky velký rozdíl proti ostatním hodinkám. Za to pravděpodobně taky vděčí tomu, že tam není Android Wear, mají tam nějaký vlastní proprietární systém. Hodně se diskutovalo o tom, jestli je to výhoda nebo nevýhoda, jestli tam je Android Wear nebo není. Samozřejmě, je to výhoda z toho pohledu, že to má velkou výdrž, spojíš to i s iPhonem, což je super. Ale myslím si, že se z toho dlouhodobějšího hlediska prostě ty hodinky nemají budoucnost. Ty vlastně musíš počítat s tím, že si teďka koupíš. OK, možná Alcatel tam ještě půl roku bude vydávat nějaké nové vychytávky, aplikace. Ale jakoby na 80% bych počítal s tím, že prostě za rok, za dva to budou jako hodinky zastaralé, už je možná skoro spojit s novým telefonem, protože to nebudou podporovat. V tomhle prostě je velká výhoda toho zvolit nějaký zaužívaný velký majoritní operační systém. Je to možná smutné, ale... Nejčastěji se tam mluví o tom, o nějaký tý podpoře aplikací a tak, ale... No to samozřejmě, no. Já osobně nevidím u těch hodinek zrovna nějaký výhody v aplikacích. Spíš se mi líbí právě ta komunikace s tím smartphonem a že to funguje takovým omezenějším způsobem, jasně, ale za tu výdrž mi to třeba jistý. Jako určitě základ je ten, že by tam opravdu měly fungovat veškeré notifikace, takže jako pokud tohle bude fungovat, tak asi tu základní funkci těch hodinek ti to splní, no, ale samozřejmě jako mít podporu pro spoustu dalších aplikací navíc je docela příjemný na těch hodinkách. Možná v souvislosti s tím, ty jsi vymyslel takové zajímavé téma, který se nikdy zachytil ohledně nabíjení. Četl jsem to teď paradoxně na Forbesu a strašně zajímavá věc, bavili jsme se už o tom mnohokrát, týká se to výdrže wearablesu veškerých, která je prostě tragická. A paradoxně ten, kdo možná tady ten problém vyřešil, jasně, pořád jsou témata revoluce v bateriích a revoluce v nabíjení a tady to, ale tohle to je zajímavý směr, kterým se vydala firma Swarovski. Možná ji znáte, vyrábějí luxusní šperky z krystalů různých možných, já to neznám, to pozadí bohužel v tom, jako. Ale velice zajímavý je, že oni se spojili s firmou Misfit, která vyrábí nějaký typy wearables a prostě dali si za úkol, aby vyřešili problém s energií u wearables. Ve Swarovski se na to mrkli inženýři nějakým developerským centru, který mají tady v Rakousku, a řekli si, že udělají krystal, který efektivně konzumuje světlo z okolí a všechno ho centralizuje do jednoho místa, do jednoho solárního článku. Že vlastně, když to přeženou, tak udělali něco jako takovou rádoby trochu lepší čočku, která ti vlastně... Lepší čočku, která, jo, použili modrý krystal, protože modrý světlo je údajně, nebo modrá barva toho krystalu je údajně nejefektivnější na sběr toho světla. A tím, jak je ten krystal vybroušený a seřezaný, tak to zkrátka to okolní světlo centralizuje do jednoho solárního panelu. Tady těch krystalů tam může být třeba víc, já jsem viděl nějaký nákresy toho, takže tam máš víc krystalů třeba na nějakém náramku a to ti to krásně nabíjí. A ta efektivita tady toho by údajně měla být opravdu velice zajímavá. A hlavně je to technologie, která už je hotová a opravdu s tím Misfits už pracují na něčem konkrétním. Jo, určitě žádná studie. Velká výhoda ta, že už to je něco konkrétního, protože samozřejmě ta idea toho, že čočkou nebo jakoukoliv
jakoukoliv jinou optickým prvkem, prostě koncentruješ to UV záření na ten třeba i nějaký menší solární panel, je prostě známá už dlouho se používá. Hmm. Ale je pravda, že prostě tady v té běžné spotřebitelské elektronice se to prostě dosud nepoužívalo. Takže třeba prostě Swarovski není až tak velký objevitel, nemá to třeba nejefektivnější, tak jak se snaží tvářit, ale prostě ale je ten, který s tím přišel. Přišli s nějakým konkrétním řešením právě už, mají to už nějakým způsobem hotový a dokážu na tom i stavět, že budeš mít zkrátka hodinky, které budou mít Swarovský komponent, jo, jako to máš na špercích. Prostě tak určitě z toho se bude zajímavý prodávat, že jo. Když to máš tady to. Tak jo, já do toho teďka chvíli stoupem, ještě před sebou máme pár zajímavých témat, který určitě problém, který nás zaujali na CESu, ale jenom pro ty diváky, kteří nás teďka poslouchají v audio formě živě, my plánujeme až tady probereme ještě pár témat vám dát prostor, takže pokud máte nějaký zajímavý postřeh CESu, co se vám opravdu líbilo, nebo co vás naopak zklamalo, tak v popisu pod videem, ať už jste na YouTube nebo na Google Plus eventu, tak tam je takový odkaz úplně na konci v tom popisu, že se můžete připojit do našeho hangoutu a my potom případně někoho vybereme a můžete nám tady něco říct ze živého vysílání, jaký váš názor. Názor nebo dotaz, cokoliv, co vás napadne. Tak se zatím můžete připojovat, připravovat a my se zatím podíváme na další, asi jednu z největších těch ryze mobilních novin. A to je LG G Flex 2. Je strašně smutný, že je to největší novinka zrovna tohle. A jako on vlastně v paradoxně CES nikdy nebyl až tak jako hrozně moc mobilní veletrh. On to bylo vždycky od těch takových těch hračičkách. Elektronika obecně elektronika spotřební, televize, ledničky. Takže jakoby nikdy tam nebylo hrozně moc telefonů. Jo? Takže i tak prostě... Já jsem třeba byl trochu zklamaný s tím, že tam nebylo nic od Sony, ale to jsem možná tak trochu čekal, protože ono se mě vždycky představovalo většinu věcí, hlavně v Barceloně. Každopádně LGčko tady ukázalo novej ten svůj ohebný telefon Flex 2. Takový ten, který jsme tu narovnávali. Tak. Vlastně si zachoval všechny přednosti toho předchozího modelu a naopak přidal spoustu nových lepších věcí. Samozřejmě display. Řekněme, že odstranil nedostatky toho staršího. Display má konečně na dnešní dobu takové jakoby použitelné rozlišení, to znamená, je tam Full HDčko, dokonce na menší úhlopříce praktičtější 5,5 palce. Přece jenom ten 6-palcový zahnutý telefon nebyl úplně pro každého. 5,5-palcový telefon je samozřejmě také pořád pádlo tabletofon, ale už je to, dejme tomu, takové nějaké pohodlnější pro většinu lidí, kteří jsou schopní používat tabletofon. Takže v tomhle ohledu opravdu velké vylepšení, nový procesor 810, 8 Snapdragonu a tak dále a tak dále. Takže vlastně se dá říci, že nová vleková loď od LGčka už to není jenom takový ten pokus, jako OK, vydali jsme ohebný telefon, dáme ho na pár trhů, uvidíme, jestli se ho lidi koupí. Teďka opravdu do toho jde LG vážně seriózně. Vleková loď to asi úplně není, ne? Pořád je třeba G3 líp vybavená. Já si myslím, že ne. V čem je líp vybavená? Jako jasně, má Quad HD display, ale to opravdu není reálná věc, která by jasně, pomohla většinu. Beru ale podle těch parametrů, vlajkovou loď vždycky určují parametry. Že? No, ale právě tady LG G Flex má lepší procesor, má skvělý display, má velkou úhlopříčku, stejně jako G3, nevím, je tam velká baterka, ramka, nevím z hlavy kolik je, jakoby nevím tady, jakoby nic výrazného mi neschází proti G3, a naopak má některé výhody navíc. Jo, samozřejmě jako určitě zahnutý telefon nebude pro každýho, takže se nedá říct, že to je ta vlajková loď, jako ten masový telefon, který LG prodá 10 milionům lidem, ale dá se říct, že teďka je to vlastně naroveň tady s tím telefonem, no, nebo s tou G3. Takže určitě stojí z toho pohledu zajímavý a odvážný krok od LG, protože stále je to vlastně taková trochu odvážný krok. Není to prostě konvenční telefon pro každýho. No. Je dobrý, že ten G Flex původní tak byl přijatý celku dobře, jakoby, co se týče toho prohnutí displeje. Když to srovnáme s tím Round, nebo jak se jmenoval ten Samsung první, který to měl takhle hodnutý, úplně nesmyslně. Jo, tak to LG na to šlo rozumějíc a ten Flex první byl zajímavý a ta Flex 2, pokud se už rozšíří víc jakoby na trh a bude mít nějakou rozumnější cenu, teda ne jako ten původní Flex, který byl teda napálený šíleně, tak už by konečně mohli osobit uvidíme, nějaký no. lidi tím. Co se mi líbilo, že tam opět nechybí taková ta samoopravující se povrch na zádech. To je hezký, což jsem trošku, jako by mě zklamalo, že to LG nezakomponovalo zatím do žádného jiného telefonu. Ale aspoň tady to je takový jako příznak toho, že to úplně ještě nezahodilo a třeba se toho někdy dočkáme i na jiných telefonech od LG. Třeba na tom ještě pracujou a u G4 to bude dokonce ještě lepší, že to vydrží třeba i škrábanec něčím velikánským. Tak jo, další zajímavý telefon. Asus představil také spoustu notebooků, které už jsme znali dřív, nějaké tablety nové a Zenfony. Také dva nové telefony, Zenfony. Ten, který mě zaujal víc, je samozřejmě Zenfone Zoom, který nabízí trojnásobný optický zoom. Ale jakoby na rozdíl od ostatních Nokia, Samsungu a tak dále, vlastně to nepřináší žádné výrazné kompromisy. Ten telefon tam je opravdu malinký, jemně vystouplý modul, není nějak výrazně tlustý, takže to se Asusu opravdu povedlo. Já jsem koukal podle fotek a vypadá to opravdu zajímavě. Ten telefon Asus s tím otevřel něco, co zatím jsme znali z nějakých malých kompaktů,
jo, který měli tady tím způsobem, to je nějak přes zrcátko, že jo, řešený ten zoom, jestli jsem to dobře pochopil. Přiznám se, že jsem to nestudoval. Já jsem viděl nějaký nákres a mám pocit, že je to normálně dvě čočky, které se posouvají takhle a nahoře je zrcátko. By to dávalo smysl, že to není takhle, ale takhle v tom telefonu. No, jo, jako to, oni jsou nějaký kompakty, Fujitsu, myslím, že to vyrábělo hodně svýho času, takový tenoučký fotoaparáty s optickým zoomem, že to bylo prostě přes zrcátkovou soustavu a dvě čočky, které se přibližovaly tady. Mám pocit, že stejným způsobem to vydrží do toho Zenfonu a je to úplně určitě super, protože tam, jak se říkal, nejsou tam žádný kompromisy v tom vysouvacím objektivu. Ten telefon má standardní rozměry, nemá žádný obrovský hrb, jako má 1020 nebo 808 stránky ještě. A ty vlastně ani neměly optický zoom, že? Jediná opravdu nevýhoda, ale opravdu si myslím, že velká nevýhoda toho Zenfone zoomu, která ho absolutně schazuje, tak je ta světelnost. Ta je prostě opravdu špatná. Ta jako není dobrá, na druhou stranu, já si pořád tady vidím nějaký srovnání s tím telefonem od Samsungu, ano, jak se jmenuje Galaxy Zoom, nebo Galaxy Zoom. K-Zoom, nevím. K-Zoom. Jo, no oba dva. No ty jsi to recenzoval, myslím, Galaxy, že ty oba Galaxy dva. Galaxy Zoom byl předtím a... A potom K-Zoom. A to byly vlastně vždycky takový jako kompakt nalepený na telefon, mělo, bylo to hrozně tlustý, vysouvací objektiv, který jasně neměl teda jenom třikrát, ale... Ani, no ale přesně, jako by měl to špatnou světelnost, ty fotky zdaleka nebyly nějak zázrační na to prostě je, jak... Je pravda, že tady to mělo možná ještě horší světelnost než tady, než ten Zenfone. Nechci kecat, jestli při maximálním ohnisku ten Samsung měl na 6 možná tu světelnost. Takže to tady při tom maximálním je to nějaký 4 něco. Jasně, každopádně my uvidíme, ten koncept vypadá velice zajímavě, hodně teďka bude záležet na tom, jak ty výsledné fotky budou dobré. Samozřejmě pokud ty výsledky nebudou přesvědčivé, tak asi to nebude tak velký hit, přece jenom jakoby ten trojnásobný zoom, jako nevím. Kdo ho využije úplně, no. Je to zajímavá věc, kterou jakoby jsem schopnej si za ní připlatit, pokud ty fotky budou fakt dobrý a budu to mít v takovýmhle těle, který není kvůli tomu větší. Když spojíš ten trojnásobný, nebo respektive tady tu technologii v toho Zenfonu, když ho máš super foťák a vezmeš si, kdo ho představil, Huawei nebo tak, nebo Lenovo, ten selfie, tu selfie kameru, selfie blesk, do toho třeba plukovýho jack konektoru. Tak se budeš moct hrát opravdu na profi fotografa s optickým zoomem a ještě přídavným bleskem telefonu. Ne, ale ještě jedna zajímavá věc tomu Zenfonu, ta cena, pokud tam bude. Mělo by to být v přepočtu i s DPHčkem kolem nějakých 10 000 a odhaduju, že to u nás bude do 12 000 ta cena, takže jako což si myslím, že není špatný. Ty parametry toho telefonu nejsou špatný, plus to má zajímavý foťák. Zájemce se to určitě najde a jak se říkalo, pokud to bude nějak ucházejícně fotit, tak by to mohlo být zajímavý. OK, a poslední konkrétní produkt, který mě zaujal, abychom o něm myslím ani nepsali, každopádně je to nový Dell XPS 13, nový notebook. Krásný notebook. Který vlastně... Vlastně je to úplně obyčejný notebook, ale v tom je jeho krása. Co jakoby samozřejmě na něm na první pohled zaujme, je to, že má tenoučký rámeček. Já opravdu nechápu, že to nenapadlo nikoho dřív. Prostě dneska se dělají takovýhle obrovský notebooky. No, mám 13-palcový notebook a mám kolem toho displeje obrovský centimetrový rámečky. A takhle to má každý notebook dneska. To je já se divím, jako, že to nenapadlo nikoho dřív, protože přece jenom jako pokud, jasně, když máš 15-palcový notebook, tak to není úplně mobilní zařízení, máš ho většinou někde na stole. Ale pokud máš něco od 13 níž, tak to, si to kupuješ kvůli tomu, že ho často nosíš sebou. Tak, no. A prostě pokud se ti ten notebook zmenší o nějaký 2-3 cm, tak myslím, že to je docela výrazná věc. Takže to opravdu se myslím, že Dellu povedlo, ten notebook vypadá velice pěkně. Je to klasický notebook, nemá žádný utrhávací displej, otáčecí displej, nic, což samozřejmě je super věc pro někoho. Já mám třeba radši tady ty klasický notebooky. Já osobně taky jsem těm konvertibům. Takže mě to vyhovuje. Má to 13-palcový displej, samozřejmě s těma nesmyslnýma rozlišeními, jak jsme se o tom dneska bavili. Ale já věřím, že tam budou na výběry nějaký klasický, třeba Full HDčko, tam asi taky bude. A co je rozhodně také super věc, co jsem opravdu zvědavý, jestli to tak ve skutečnosti bude, Dell slibuje, že to bude mít 15-hodinovou výdrž ten notebook. Což je opravdu jako na to, že tam mají být plnohodnotné. To je víceméně jediný konkurent MacBooku Air, vlastně, nebo který by se tady vůbec objevil s Windowsama. Měl by v tom být zase ty nový Broadwelly od Intelu, což samozřejmě v tom bude hrát velkou roli. Ale obecně jakoby to, že tam budeš mít plnohodnotný procesor s takhle obrovskou výdrží, bez jakoby toho, že bys měl obrovský nějaký tlustý těžký notebook, to si myslím, že je opravdu velice dobrý tah. A opravdu pokud tohle to delšeno splní, tak si myslím, že to bude skvělý notebook pro takové klasické uživatele. Mně se tenhle vývoj u notebooku strašně líbí, že opravdu se pracuje na té výdrži. U těch telefonů je to úplně obrácené. Tam se na to úplně každý vyklizne. A jako to se úplně nedá říct. Ta výdrž je tam pořád stejná už několik let plus minus. A vůbec se na tom nepracuje. Jakoby, když akorát se ti zvyšuje výkon, jasně tohleto, takže samozřejmě i s tím se zvyšuje kapacita. Já bych to až tak jakoby, pesimisticky neviděl. Když se podíváš 2-3 roky zpátky, tak všechny ty vlajkové lodi opravdu díl než ten den nevydržely. A dneska, když si fakt koupíš vlajkovou loď, tak dneska i díky tomu, že to jsou obrovský pádla, do toho dají prostě 3000-4000 mAh baterku a většinou ti to i ty dva dny vydrží. Není to žádný zázrak, ale prostě trošičku to zlepšuje. No.
Ale pořád ten progres tam není rozhodně takový. Chtěl bychom určitě něco víc, no, se s tebou shodnu. Ještě když se vrátím k tomu dolů. U těch notebooků se to zvýšilo strašně moc, mi přijde. Tam ještě pár let zpátky jsem měl noťas, který vydržel 6 hodin a měl jste radost. Jo? A jak tam jde o to, že vlastně ty aplikační nároky se nezvyšují tak rapidně jako u telefonů. A naopak se ti prostě máš tady prostor pro Intel a AMD, potažmo prostě pro tu optimalizaci toho, té efektivity, to je spotřeby. No. Že jakoby vlastně... Jako jsou ty nový chipsety, no. Teďka oni vlastně mají, ten Intel má takovou tu architekturu nebo tu strategii TikTok, že vlastně jedna generace je vždycky zaměřená, že jo, na spotřebu, jedna zaměřená na výkon a takhle vlastně postupně optimalizuje ty své procesory a vidět, že to přináší ovoce, no. Samozřejmě se optimalizují spotřeba displejů všech dalších komponent, takže opravdu to dává smysl. Budeš potom dělu pokukovat? Podívám se na ně, jakoby já bohužel jsem trochu zaměřený pořád na to, že potřebuji mít v notebooku nějakou dedikovanou výkonnější grafickou kartu. No, tak ty pracuješ. Což teda nevím, jestli v tomhle dolu bude, to jsem neskoumal, ale jinak určitě vypadá velice zajímavě, no. Takže se určitě na ní kouknu, co bude konkrétně nabízet. Byla změňovaná cena, v jaký bude cenový hladině? Přiznám se, že nevím. Ale nechci kecat, že jsem viděl někde, že to bude třeba nebude, no. $1,400 nebo tak nějak, no, $1,400-$1,500. Určitě se to dol nechá zaplatit. Víceméně opravdu konkurent MacBooku Air v plný, jo, úplně totálně, jo, včetně ceny, včetně velikosti a výdrže baterky a tak. Tak jo, tím jsme shrnuli konkrétní zařízení, my tady máme ještě vypsaných pár trendů, které se možná potom dostaneme. Já bych možná zkusil dát tady prostor nějakým divákům, ale komu, teďka komu? Teda netuším komu. Počkej, to je ne, to není Helmut, to je Helim. A počkej, tak tam bude nějaký chat, ne? Tam máme chat. Jo, tady zapnu chat. Pokud chat. Tady pro ty lidi, kteří na nás tady koukají, tak mi teďka prosím vás napište, kdo by se chtěl připojit. Kdo se chce připojit? Sváň, jak to bude. My možná můžeme zatím, než nám někdo odpoví, se posunout k těm dalším tématům. Samozřejmě velká věc, kromě mobilů, notebooků a tak dále a wearables, samozřejmě to nebylo, co zdaleka nebylo jenom o tom, že tam bylo pár hodin, který jsme zmínili a bylo tam nespočet různých sluchátek, čelenek, který ti měřili to, co by ti ani životě nenapadlo, šlapky na kolo. Já jsem viděl takovou zajímavou věc na fotce, takový strašně divný skelet, jakože chytrý oblečení. A já jsem si vzpomněl, i Martin to sdílel právě, tenhle ten rok, pokud jste sledovali někde film Návrat do budoucnosti, trojku, tak jak tam byli oblečený úplně, že měli opravdu nějakou misku železnou na hlavě a tady ty věci, že tak letos bychom se měli oblíkat podle toho filmu z 90. nebo 80. let, tak ta miska na hlavě tam teda úplně nikdo neměl, ale měli tam docela zajímavý jaký skelet, divnej, chytrej, vypadal tak kostlivec a takovýhle způsobem, jestli se teda bude ubírat chytrá móda, tak ne, asi zůstanu u starých osvědčených triček. Já taky, i když se podíváš vlastně na ty boty, což je jediný takový nějaký reálný produkt, tak asi vidíme tady, Vojta Schindler se chce připojit, že hned za chvíli ti dáme prostor. Každopádně třeba ty boty, že jo, Nike, který teďka nevím, jak se jmenujou. Samozavazovací no. Byly. Ale já jsem to neviděl, to na videu. Já jsem viděl nějakou fotku a neviděl jsem, dokázal jsem si představit, jak to funguje. Každopádně to už si myslím, že rok nebo dva dělá tady ty boty. Ale jako jasně, no, prostě z dnešního pohledu to vypadá pořád směšně, že jo, ale jakoby vtipný takhle si vlastně dát do nějaký reality ty představy těch sci-fi filmů z těch třeba 20 let zpátky, no. Tak jo, Vojta Schindler, zkusíme ho tady připojit do našeho videa, třeba nám řekne něco zajímavého. Tak můžeš zatím Máme tady to takovou luchu chvilku, on zase bude snažit vyřešit trošičku tady ty technické problémy, tak já zatím otevřu další téma, který tam máme napsaný. A týká se to samozřejmě taky CESu a bavili jsme se o tom, že tam máme ta hromadu Airbus a tady to, ale obrovským tématem těchto dnů a víceméně posledních měsíců, tak jsou auta. Chytrý systémy do aut, vy jste si toho určitě všimli i u nás na MobileNetu, tak Martin se celkem intenzivně věnuje testování nejrůznějších systémů v autech, testoval různý Peugeoty, Volkswageny, Audiny, bůh ví co ještě všechno. Takže v tuhletu chvíli se automobilky opravdu docela dost obouvají do těch chytrých palubních systémů v autech. Na CESu jsme toho mohli vidět celou řadu. Byly tam konečně ukázky Android Auto, Apple CarPlay, nejrůznější integrace od nějakých dalších výrobců. LG si třeba taky nechalo slyšet, že rozděluje svoje víceméně činnosti na jednotlivé divize a jednou z těch divizí, která bude mít opravdu velký slovo, tak je právě ta divize
toho systému do aut, takže opravdu každý výrobce pracuje na tom, aby představil něco, co nacpe do auta, s čím vy budete potom pracovat. Máme tam teda systémy přímo od Google, Android Auto, přímo od Apple, máme tam potom systémy od QNX, vlastně pod BlackBerry, který má třeba Ford v sobě, a LG se do toho taky zapojilo a spousta dalších. Těch novinek, které se na CESu ukázalo, tak byla celá řada, byla tam vidět spousta super aut, které byly vylepšený tady v tom smyslu. Mercedes ukázal takový ten krásný koncept toho samořídící auta. To taky. Nevím, jestli dělal to dohromady s Googlem taky, nebo ne? To asi ne, on si to, to víceméně jakoby tady ty samonavigační prvky si ty automobilky dělají každý sám. Že jako Google má fakt jenom svoje Google Auto a nevím o tom, že by jakoby tu technologii nikomu poskytoval v současné době. Ano, my máme podklady, že jo, v těch mapách, přece Google má asi, jako jasně, asi v mapový podklady určitě jo, ale jakoby ten samotná technologie navigace toho auta, to si zatím dělá každá automobilka sama. No a zase jako možná je to dobře, že prostě každý se vydá nějakým směrem a třeba za nějakých těch 5-10 let, až to opravdu bude reálně uskutečnitelné, tak snad se dočkáme toho, že si třeba i ty technologie nějak vymění a dočkáme se opravdu něčeho fungujícího. Já se strašně bojím toho, aby se ten trh zase nějak nerozškatulkoval, že každý auto bude kompatibilní jenom s něčím a budeš tam si muset vybírat auto podle toho, aby ti to fungovalo s tím, co ty chceš. Jasně, no. Jo, aby tam byla nějaká ta kompatibilita napříč všema platformama a bojím se, že ta tam asi bohužel nebude. Jakoby ten automobilový průmysl byl vždycky v tomhle takový hodně zkostnatělej, co se týče tady těch propojování nových technologií. Zkostnatělej byl, ale myslím, že to minimálně používalo základ Bluetooth, který byl nějaký standard a byly tam nějaký profily, že jo, různý, že to umělo se přistupovat k telefonnímu seznamu, k SMS-kám a bylo to nějak standardizovaný. Ale ve chvíli, kdy každý bude mít svůj vlastní palubní systém tímhletím způsobem udělaný, tak tam ty funkce budou už potom konkrétně záležet na jednotlivých platformách, které k tomu připojíš a to by to mohlo dost, jakoby, dost roztřískat ten celý systém. Na druhou stranu, jakoby se tady právě začíná to Android Auto a Android, teda Apple CarPlay, jak jsi zmiňoval, takže snad to začnou automobilky opravdu používat. Ale vždycky tohle je vlastně stejně, vždycky nějaká ta nastavba stejně nad tím proprietálním řešením každý té automobilky, takže uvidíme, jak to dopadne. No. Co jsem zaznamenal jednu zajímavou věc, tuším, že to byl BMWčko nebo někdo jiný, ukázal fakt jako zajímavý ovládání gestama. Takže dneska prostě všichni vymýšlejí, buď máš 1000 tlačítek na tom palubním systému, nebo všechno děláš přes dotykovou obrazovku, což taky při tom řízení není ideální. No, máš taky ten velikánský joystick, to je takhle dole, kterým a někdo udělal, že normálně dáš ruku takhle před sebe, někde na tu palubní desku a děláš prostě klasický gesta, jako něco jako máš u Kinectu a podobných technologií. Že prostě uděláš takhle, otočíš rukou pro zvýšení hlasitosti, máš tam klasický další nějaký gesta pro přijmutí hovoru a tak dál. Což mi přijde jako vlastně super, že nemusíš vůbec věnovat pozornost tomu, kam dáváš tu ruku, mídáš do prostoru, uděláš to gesto, můžeš pořád koukat na cestu, což jako by ti výrazně zvyšuje bezpečnost. A čím se to zapíná? Že potom myslím, si že to je, povídáš si se spolujezdcem a to něco je, a takhle jsem to udělal a nebo ti začne řvát. To je přesně jakoby to, k čemu jsem se chtěl dostat, že běžně, když s někým bavíš, ať už se spolujezdcem nebo třeba i po tom telefonu, po tom handsfree, tak prostě gestikuluješ tou rukou, že? To jako položíš hovor nebo já nevím, jaký tam jsou gesta, jo? A teďko, když ještě znám některý kamarádky, jak dokážou gestikulovat, prostě když něco vyprávě a je to strašně záživný, tak to, když s nima třeba jdu ve vlaku, tak musím jít do jiného kupečka, mě tam umlátili prostě. No každopádně určitě dobrý, že tohle vůbec někoho napadlo a třeba nápad se to časem, je to super, o tom třeba se to časem jako vychytá. Ještě když se to spojí třeba s head-up displejem, že nemusíš koukat na nějaký displej bokem, ale budeš to mít hezky na okně, tak by to mohlo fungovat skvěle, o tom žádná. A nebo by to případně mohla být, jestli znáš Theremin, asi znáš co je to Theremin? Ne. Takový ten hudební nástroj, jak tam takový ten divný. Tam dáváš ruce, magnetický pole, jo, jo, jo. A taky divný zvuky to má. Já nevím, jestli to bylo ve Star Wars nebo tak něco. Sheldon na to hrál taky. Ne, tak kdyby byla nějaká podobná destička třeba nad palubkou, jo, a že bys to rukou nemusel mávat z prostoru, ale takhle bys si natáhl před sebe a takhle bys tam něco dělal nad tím. Jako, že bys se takhle vyloženě, jo, že by to nebylo. Tak máš tady volant, že jo, a tady bys měl nějaký prostě senzor, který by ti snímal tu ruku. A on jde většinou, že sedíš tak, že jakoby na ten volant došáhneš tak akorát, a kdyby jsi došáhl na palubku, tak bys se musel jako volant bys měl držet tak, aby se dokázal otočit úplně, natáženou ruku mít takhle. A myslím, že natáženou rukou bys tam měl dosáhnout. Já myslím, že ta ideálnější poloha je fakt jakoby v prostoru tady nad tou palubní deskou, někde nad řadící pákou. Tak jak to mají teďka, ale uvidíme samozřejmě. To teďka bude asi hlavně chtít všechno vyzkoušet, odladit. Těch testování tam bude spousta, myslím, že se máme na co těšit v tomhle smyslu. Bohužel teda Vojta, který se chtěl připojit, má asi nějaký problém s mikrofonem, takže se nám nepovedlo, aby se připojil. Pokud by chtěl náhodou někdo jiný se připojit do tady na hangoutech, tak mi napište do chatu a já vás tady přidám.
My se posuneme ještě k dalšímu tématu, kromě tomu, že prostě auta, hodně automobilek vlastně na CESu vystavuje, ačkoliv jasně není to úplně takový ten klasický automobilový veletrh, že bychom tam se dívali na nový auta, ale jakoby ta přítomnost automobilek je tam hodně velká, což samozřejmě taková kategorie, jako jsou televize, ty tam byly odjakživa víceméně, to je vlastně historicky jedno velké téma CESu, tak to samozřejmě nechybilo ani letos. Tam jsme se až tak ničeho zázračného asi jako nedočkali. Všechny zahnuté televize. 4Kčko bylo loni, zahnuté televize bylo taky tuším loni. Samozřejmě stále se vylepšují ty technologie, nějaké to přímé podsvětlení, přímé nějaké prosvícení těch jednotlivých krystalků a takové věci, které zkouší LGčko a Samsung. Samsung zase vymýšlí své šílené názvy SUHD a takovéhle věci, pod který jako nikdo neví, co si představit. Každopádně se ty technologie vylepšují. Co mi přišlo hrozně zajímavé, Netflix se tady v tom hodně angažuje, myslím, že byl ten samý člověk jak na tiskovce Samsungu, tak LGčko, jako konstatoval tam, že Netflix bude opravdu poskytovat 4K materiál na obsah, což je rozhodně důležitá věc, protože jakoby jasně koupíš 4K televizi. Na to se musíme přestěhovat, anebo si zaplatit proxinu v Americe. U nás je to samozřejmě nereální, ale dobrý, že aspoň v té Americe takhle začíná, protože teď vlastně si neměl ani jakoby co na té 4K televizi, kterou si mohl koupit už loni a teďka jako na co se tam budeš koukat. To je pravda. No. Jo, takže tohle je určitě pozitivní trend, že už se začíná nějak vyvíjet i ten obsah. Tím líp, že to je rovnou streamovaný obsah, protože to je samozřejmě budoucnost distribuce veškerého obsahu. Ale asi se v blízké době dočkáme nějakého nástupce Blu-ray. Já si myslím, že už se jakoby nedočkáme fyzického média. Že Blu-ray bude poslední. Blu-ray prostě bude poslední. Protože co bys jako mohl mít nástupce? Mohl bys nástupce na nějaký flash médium? To už tady máš hrozně dlouho a nikdo z toho neujal. Podle mě to ani fakt jako nedává smysl. Že v dnešní době, kdy je velice jednoduchý si film ukrást zadarmo, tak jakoby minimum těch běžných lidí, ta masa lidí prostě nemá už tu motivaci jít do obchodu nebo si to teda objednat na internetu a koupit si nějaký ten disk, který prostě vlastníš, stejně se na něj většinou koukneš jednou, dáš se do poličky. Jako jasně, je tady velká nebo určitá část uživatelů, kteří jsou nadšenci, sběratele a ty to prostě jako si dávají do té poličky, oprašují si ten prach a jakoby koukají se nad tím, že jo? Což jakoby já třeba dělám s hudbou. A velká část těch uživatelů si to stejně ukradnou a vytisknou si obal na to. Pro naprostou většinu uživatelů je to prostě jenom ten konzum. Jako podívám se na ten film a znovu většinou už ne. Takže pro ty je podle mě jako ideální model té distribuce po internetu. Klikneš jednou, do dvou minut se na ten film koukáš, většinou to stojí levněji než nějaký to fyzický médium, takže tohle je podle mě jasná budoucnost. Internet nebo ten přenosová rychlost internetu se dostatečně navyšuje k tomu, aby bylo pro určitou část uživatelů prostě přínosný se koukat i na nějaký 4K stream, takže v tomhle opravdu nevidím problém a nemyslím si, že bude nějaký nástupce Blu-ray. Takže tím přemýšlím, tak já bydlím teda v Praze a na 4K stream internet nemám. Tak třeba si to prostě necháš nabafrovat, no, tak si to prostě koupíš a začneš to koukat za půl hodiny. Jo, taky to není. To spíš za dvě hodiny. Nebo za dvě, jo. Tak samozřejmě jakoby v Česku se 4K obsahu nedočkáme v nejbližší době. Ale pokud bys to měl nechávat takhle bafrovat, tak už to zase potom ztrácí, že tu to kouzlo, že přijdeš, klikneš a hraješ. Jo, to. Ale pořád to má hodně předností před tím, než musíš se vydat do obchodu to nebo určitě, čekat na to dva dny, než ti přijde nějaký disk, že jo. To rozhodně. Takže rozhodně. Kolikrát třeba to můžeš prostě po cestě domů koupit po telefonu, když dorazíš domů s nákupem, tak už to máš tažený v té televizi třeba, jo. Co naopak mě ale na těch televizích, ale tady máme jednoho zájemce, Helixmon, ježišmarja. Helimox, sorry, tak tě zkusím přidat, jestli nám třeba řekneš, zmutoval. Co se zčervenal? Každopádně, až to vyřešíš u sebe, tak se hodně zkus tady na nás zařvat a my tě tady přijmeme. Máme to tady nahlas strašně teďka. Každopádně ještě k těm televizím, mě tam naopak jedna věc trochu zklamala a dočkali jsme se tady zase velkého roztříšení těch platform, které běží na těch televizích. Samozřejmě jakoby roztříšení, ono to ani doteď vlastně nějak výrazně nefungovalo. Každý ten výrobce měl nějakou svoji platformu, ale teďka tady jakoby začal třeba přišel Android se svým novým systémem Androidem pro televize, který vypadal zajímavě. Ten teda vlastně letos adoptovalo jenom Sony, musím, že ještě Sharp nebo někdo takovej. A víceméně Samsung se nasadil svůj Tizen, LG se nasadilo svůj WebOS, Panasonic nasadil paradoxně Firefox OS, což mě ani jako dřív nenapadlo, že by Firefox mohl jít na televize. To mě právě taky strašně překvapilo, že zrovna takže vykopali zrovna tohleto, tam máš takových možností, i kdyby tam dali Android svůj vlastní, ale oni vykopou Firefox. Jako já nemám nic proti Firefoxu, je to super systém, určitě bude skvěle fungovat. Ale přesně jakoby čeho tím docílíš? Nebudou na to aplikace? Otázka, jaký bude vývoj za 2-3 roky, což jako televizi si pořád kupuješ dneska. Já to ještě doplním, co jsi tam říkal? Sony Android, no.
Pak tam máš Samsung Tizen, jasně, Panasonic Firefox, LG WebOS, mm-hmm. a já tady mám ještě Xiaomi, tak mají MIUI. Jasně, no. A zase Xiaomi není úplně tradiční výrobce televizí, tím byla jednu televizi. Sharp je tradiční výrobce víceméně a ten zase běží na Linuxu. Má nějaký vlastní systém, no. Protože každý výrobce se zase jede to samý podle sebe. Mně to přijde jako škoda, no, protože ačkoliv, ať může mít jakoby každý uživatel na Android nějaký názor, tak prostě je to systém, který má potenciál nastolit tady nějaký řád a prostě široce použitelnou platformu, která si myslím, že 100% bude použitelnější a líp odladěná než ty systémy, které si teďka ty výrobci televizí dělali sami. Naši si pořídili chytrou televizi, no, v uvozovkách chytrou, myslím, že to je LG. Má to nějaký proprietární systém, mělo by to umět YouTube, mělo by to umět internetový prohlížeč, nic z toho nikdy nefungovalo. Přesně tak. Ovládání šílený přes ten ovladač, jako funkčnost naprosto nulová. Jediný, co to zvládá, tak nahrává to na hard disk, ale nahrává to v nějakém demetním formátu, takže když to dáš do počítače, tak počítač chce ten hard disk nejdřív sformátovat. Úplně stejně rodiče si v loňském roce pořídili novou televizi od Samsungu, fakt jako téměř ten úplně nejvyšší model za asi 50 tisíc snad. Takže fakt jako televize 4-jádrový procesor to má. A jako není to úplně šílený, ale pořád tam čekáš na věci. Těch pár aplikací, které tam je, tak jsou úplně šílený. Víceméně žádná z nich nefunguje s klávesnicí, kterou si k tomu za 2000 můžeš koupit, takže tam musíš pořád stejně jako jezdit tím kurzorem po těch písmenkách, když chceš vyhledat něco jako v nějakém programu. Takže tohle je fakt šílenost, který jako věřím, že třeba Tizen od Samsungu bude lepší v tomhle, WebOS od LGčka taky vypadá super. Přitom v čem je problém tam jako tam do toho dát? Všechny ty výrobci tak mají zkušenosti s děláním telefonů. Mm-hmm. LG, Samsung, Panasonic, ten Sharp taky prostě více než všichni dělají ty telefony, ty mobilní divize mají a tady s těma systémama umějí. Nebo relativně umějí, pokud nebudeme počítat TouchWiz, že jo. Ale... Jo, no. Jako proč neudělat nějaký normální prostředí do té televize? Ty lidi tam na to mají? Asi prostě hold se to bude muset ještě vytrpět. No. Zatím jediný Sony udělal tenhle dobrý krok, že se prostě vzdalo nějaký ambice na to dělat vlastní systém podle svýho, převzalo Android. Oni měli nějaký ten Bravia, jak to spolupracovalo s jejich Xperiama. No, něco tam měli. Oni jakoby už kdysi se taky pokoušeli tam dát předchozí verzi Androidu, která ale nebyla moc povedená, pak zase dělali svůj systém a teďka teda zase vsadili na ten klasický Android TV, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale to přijde mi to škoda, no, jako neříkám, že prostě Android musí být ta jediná cesta, ale proč se prostě nedomluvej a nejdou nějakým jedním směrem, který by prostě fakt měl šanci v tom, že bude na to spoustu aplikací, které fakt budou fungovat. Takhle si myslím, že když prostě každý výrobce bude mít pořád svůj systém, tak jako by se to nikam nedostane, no. Tam je chyba, že tam není nějak standardizovaný žádný ty rozhraní mezi sebou, jak by to mělo komunikovat a tak, protože dám jako příklad třeba Bluetooth, tak má prostě jasný standardy, jak to bude komunikovat tyhle ty věci. To v televizích částečně máš Miracast, který jakoby funguje kromě Apple. Nebyl úplně přijatý, jako, když tak vezmeš. Jako, telefonů, který to mají, tak... Já myslím, že dneska to má spoustu telefonů, i ty který, do kterých bys to neřekl, ty levný Android to mají většinu. Testoval jsem to třeba na Nexusu 5C a nefungovalo to vůbec. Strašně se to sekalo a tak. Jako, není to ještě dotažené. Možná si záleží vždycky, samozřejmě musíš mít implementaci jak na straně toho telefonu, tak na straně, že jo, té televize. No, když to třeba porovnám, tak na BlackBerry mám ten Miracast taky a běžně to používám. Mám Miracast receiver od Asusu a funguje mi to hezky. A když jsem k tomu připojil nějaký Samsung nebo ten Nexus, tak to nefungovalo. Já zase můžu říct, že prostě jsou Samsung televizí, jsem na to připojoval drahý telefon, jakýkoliv značky, levný telefony za 3000 a zvládali to, jo, přes ten Miracast. Takže asi chápu, může tam být prostě nějaký problém, ale je to, dejme tomu, nějaký určitý standard a na většině zařízení by se to mělo nějak rozběhat, no. Ale není to ten princip chytrý televize už. Jasně, no. Tak jo, tolik televize, možná ještě nějaký zklamání. Já jsem v minulém týdnu říkal, že se těším na to, jestli se dočkáme zařízení, který budou mít nový konektor USB typ C. A víceméně kromě té jedné Nokia, který jsme to viděli dopředu, jsme se ničeho nedočkali. No. Takže velká škoda. Doufejme, asi že ještě nepřišel čas, no. Doufejme, že se třeba dočkáme nějakého telefonu v Barceloně, ale už úplně tomu tak moc nevěřím, tak jako jsem kolik si dělal na děti. Barcelonu? To je na začátku března. 5. 4. Něco takového. Zhruba. Budeme tam taky určitě. Určitě jo. Takže se na to si těšte určitě, tam těch novinek bude celá řada. Hlavně se týče těch mobilů, asi tam budou taky nějaký auta, si myslím, to se tam taky občas objevilo. V Barceloně úplně tolik ne, spíš jako by tam, něco tam jsem tam byl nějaký ten systém, možná z toho dočkáme letos víc ve větší míře. Tak přece na tom CESu těch aut bylo mnohem víc než ale jako by fakt MVCčko Barceloně fakt jako ryze mobilní veletrh, jo, jako CES nebo IFA jsou tak jako spotřební. Komunikace s mobilem, ale jako víceméně tomu odpovídá. Já myslím, že se tam něčeho možná dočkáme, no.
Tak jo, určitě teďka skončil teda CES, těšíme se na Barcelonu, kde se určitě dočkáme většího množství mobilních novinek. Doufejme, že tam budou mít tedy nějaké telefony, ten USB typ C, snad se i v průběhu roku dočkáme nějakých USB typ C v notebookích, kam by také se ty konektory měly dostat. Uvidíme, jaký bude tady rok 2015. My se omlouváme za to, že se nám tady nepodařilo nikoho vměstnat do našeho vysílání. Příště to vylepšíme. Měl jsem to otestovaný, ale vypadá, že prostě příště nikdo... to uděláme radši přes telefon. Normálně tady budeme mít telefon na handsfreečko. Okay. Každopádně příště, pokud to opravdu vyjde, už budeme mít klasický živý plnohodnotný vysílání i s videem, takže se na nás můžete těšit někdy pravděpodobně v odpoledních nebo večerních hodinách příští pátek. Takže to si myslím, že v tomto určitě bude také o hodně lepší. A já děkuji za pozornost a těm, kteří nás sledovali živě. Sleduje nás nějakých 50 lidí, což je na to, že vysíláme v pátek v pracovní dobu, že jsou lidi ve škole. Ještě. Docela velký úspěch, takže děkujeme. Omlouváme se, že to úplně nevyšlo. Kolik lidí se kouká pod lavicí? To nevím, no. Každopádně omlouváme se, že to úplně nevyšlo tady s tím zapojením do vysílání. Zkusíme to nějak pořešit třeba nějakou jinou cestou, aby to nešlo přes ten hangout do příště. Tak jo? Asi, něco spolehlivějšího. To byl 51. Mobilecast na mobilne.cz a těšíme se na vás i příště. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.